Americe, jo. Okej. Okay. No, tak nebudu safe, moc no. vytažený. Vždycky. Uvidíme, jak zahrám level 1, jak je na pouku. Strašně se bojím toho Kennena. Nevím proč. Se bojím Shyvana, že mě bude kempit. Jak nevím. Kennen bude odpadávat do lejtu? Já bych vardu na jejich vrajtech. Já to by bylo fajn proti té Shyvaně. A nebo možná hnedka z začátku k tobě do trojky. Protože my víme, že na těch vrajtech bude začínat. Já už tam oni mají slabý, když mají zero a taunt, no. Kdybychom dali Vardu do trojky, tobě na top, tak uvidíš, když tě bude ganknout. Uvidíš, když tam bude nějak probíhat cokoliv. Co myslíš, Kazmič, co je lepší? Já nevím. Ne, jakože bychom mohli scoutovat na všech pozicích a že by Kazmičel top lane a Vardoval mi toto? No, hlavně ty bys mohl začít hrát agresivně za začátku proti tomu Shenovi, kdybys viděl. A no to ani nejde hrát moc agresivně, ty potřebuješ levely na W, abys tam mohl tradovat. Jako Vardu tam klidně můžu dát, to není problém. Já to musím právě že freeznout, protože když budu trochu vytažený v té lince, tak i přes ward prostě Shyvana s exhaustem a Shen Taunt mě může zabít úplně v tom. Jako já nemůžu counter jungle Shyvana. No je to úplně jasný. Já jedu prostě ne na rush šestky, to nepojedu, pojedu botu, abych se před tou Shyvanou dokázal bránit. Ale prostě já ji nemůžu fightit 1v1, stejně tak jako Ares v začátku nefightí Kennena. Jedu botu, říkám, nejedu do run. Jo, ty vlastně jedeš do run, ale napomněl. Nejedu do run! Jede botu. No jakože ten tvůj build bez boty je do run. Já jsem myslel, že Kul'tan má 5 botek z nějaké run. Ne, co se na rush 6. Ale má flash? Shyvana. Aha, no tak nebude invadovat, a jestli bude taky přeperu, bez exhaustu. Přeperu? No, přeperu v ringu. Dost, já jdem na drží. You dump. My heal ignite. Shyvana s flashem invaduje? Co když budu chtít zjít na shred? Nebo něco takové? Tak jako tady vidíme. Toto docela mění. Teďko můžeme dát to vardu na jejich vrejty, ale zase mají to zero, mají to Shyvana, no. To my máme, charm. Zase ulti, damage. Ale potřebuji nějaký další názory. Trojka nebo jejich vrejty vard? Nebo žádná? Trojku nebo žádnou. A nebo další verze. Já bych další možnost nainvadovat i modrou. Dát vardu někde po cestě, abychom viděli, když tam půjdou. Můžeme tam něco odchytit, sebereme modrou, já si securenu svoji červenou. Nemusíme to hrát do agrese, můžeme prostě zkusit takenout jejich buff. Jakože na úplnej noob invade? Jakože na úplnej noob invade, s tím, že si tam plantneme vardu a zkusíme něco odchytit. A kam jako sem já vardu? Semka si dáme vardu a půjdeme všichni sem. A prostě si takenem buff. Bych to zkusil. Ta Shyvana hoď, tu Shyvanu to ale donutí jít nejspíš gank na topu nebo na midu, protože strašně ztratí. Ale tím, že nemá exhaust, tak prostě to nebude až tak efektivní. To tady, tak pojďte na ty vrajty dát tu vardu, když jste viděli tady. Nic to budou bránit. Já si myslím, že možná budu chtít jít do naší. Tak ať jdou do naší a my se bereme jejich. Já dám jenom mám si ho forcenout flash note. Dej tady jenom ward a musíme jít secunout náš red. Ward? Tady. Dobrý. Já jsem nemohl, tam byla Shyvana vzadu. Teďkon rozejte scoutící pozice. Jako oni půjdou. Nechoď tu defreeze radši. To když tak face checknu tady radši já. Já tam nejsem, jo? Já scoutím hoře ještě. Pohodě, já jenom face checknu. A začneš tady na redu, jo? Co mám dělat? Snad dostanu aspoň smitele z vodka z něho. Ale Kennen byl tady, viděli jste to? Ne, tady na mědu. Že můžu jít nějaký hej, já mám lagy? Já si nemyslím, že půjdou. Ten Shen pak si Jenny, ty něco tam stahuješ? Nevím, co by dělal na topu. Co? No, bylo by to... Může to počkat tak půl hoďky, prosím. Díky.
No, takže Shiva najede red buff, no. To je piklo. Takže já musím frizovat, no. Frize. Super, díky. Ale oni možná půjdou úplně mega fast gank. I don't think. Ale ten Chen se ještě neukázal. All systems charged. Nebrali, jo, on mu pomáhal sniper. Shiva našla secure druhýho buffu. Máš to clear. Já beru rychlou trojku a jdu na top. Je to ZRF, to je Bushi nebo ne? Nevím. Ne, není. I'll make my own future. Mám dvojku. Jsem hodně rychlej, mozek. Šla do... Dobře. Hele, go, já jsem level napřed. Ty vole. Můžeš. Tam by měla chcípnout, ne? Jo, to musíte odchytit tady. Aha, mozi jednička. To je Shena, on je jednička tady, sám. Kidding me guys, tady je jednička level Shen asi z 10 HP a vy tam chaseujete něco jinýho. Ty vole, my jsme dostali tak pokaň toho, no ale chápeš, on přišel ten Kenan. Proč někdo nedal jeden basic attack do toho Shena? Proč to potíši, jo? Proč jste šli úplně spojit? No já jsem musel kajta, já jsem měl málo HP. Lol. Já jsem běžel úplně ASAP. Rofo. Tak já teď nemůžu gangovat další 3 minuty. No je to jasný. A nemám žádnej buff nic. A middle taky prohraje na double buff. Top lane se pushuje. Holy shit. Hej, to jako příště to tak jako nesplitujte, to prostě... To byl takový krásný úplně triple kill tam zdarma. A prostě všichni split, každý někam jinam úplně. Musíš jsi tam hlavně vcípnul ještě dřív, než jsme tam přišli. Ne, pojď, nemá kuličku. Vole, on tě zabije, já se tam nemám jak dostat, ty. Red buff. On uteče, aj. Eš, to je tak unlucky, ty. Jde tam botlin. To je prostě overfed, ten jako... 3-0. A double buff, no. Proto může nějak pohrát do late. Prostě, no. Soustřeď se, úplně vynech top lane a soustřeď se na mid. Asi na mid to gangovat nebudu, v momentě, až mu skončí ten... Víš to? Middle ignite. Víš, jdu farmit, no. Že mid si dá double kill, jako to prostě si nezabijem, jako teďka zabil jednoho a ještě utekl. Když jste byla tam úplně na píču pozice, jak jste to vybíjel. To ano. Poslední pozice, jo. Já vím. Plyne obardovaná. Už se je ten Kanan. Uhni tam do stranu, ty vždycky utíkáš rovně. Já vím, ale jsem tak helmet asi. Absolutně nevím, kde je Shyvana. Ale ty typl bych, že mezi vrajtama... Já si myslím, že jsem ji zahlínul na top lane, ale nevím, nejsem si jistý. Holy fuck. Sorry, Kazme. Třeba aby tady bylo trošičku tišej, jo? Třeba furt hraju strašnou tušku, když furt mluvíte. Ale že to říkáš zrovna ty frýzy, to mě udivuje. No ono se nehraje moc dobře, když má Kenan 3-0. No tak jasně. Má no, co s tím... Shyvana tady, někde. Mám mi chci se zavardit, mi předpokládám červený bruh, ho mi chtít sebrat na spawn asi. Já musím recall teďko, rychle. Ty krávo, ten černě dává jak chce. Ty z toho dostal.
jsme pořád jo, půjdou ti pro ten red snapy. To asi já vím, no. Kenan má šestku. Já pouštím všechno. A když ona se vrací do její džungla, to vypadalo. Já to risknu. Kenan je na midu. Ty nejhorší, umřu. Nikdo sem nechoď, já ti umřu sám. Já mám mučko, no. To je jedno. Jo, mám ho. Chcem riskovat, no, co? Shen má ulti, jo. Budu mít taky ultimate za chvíli. Kenan myslel, má šestku. Mě možná do double dive, ne. Dobře. Můžeme myslet něco na botu? Jo. Shen má ulti, jo, počítejte s tím. All systems charged. On skoro sám. Neví o mě. Go, go, go. Shen bude, chce porti. Mě zabila. Škoda, bych to přežil. Jeden hit. Snap je umřel. Já nemůžu se prostě bránit. Já jsem tak slabý teď potom. Jak jsem ztratil double buff a všechnu farmu, tak... A má sebrala blue buff samozřejmě. Tak já jsem nikdy nevypadl ze hry. Já mám pořád větší farmu jak on. Mě to strašně zabolelo, no. Hmm. To je jungle. No to nevadí, už je... Nevadí, já už jsem ji dohnal, já už jsem jenom dva... Jeden kemp za ní. No. Jde mi o to spíš, že může být teďka na top lince, nemám ji jak kontrolovat. Jo, já počítám s tím. Když prostě sebrala nám blue buff, taky nemám co tak si to. Počítej to, jo. Mám ultimate, možná bych zkusil zabít toho Kennena. Já nemám učko, já jsem byl na botu teď. Tak to využil, tak to jdu na bot lane. Můžeš zabít bot, jako. To zasnoboval ten bot lane, ať máme nějaký. Já nemám range ještě, to... Shen bude pod. Nezastavit. Well played. To se ani nemusel Kazmič úplně super vyzadat. Good job, good job, good job. Nemusel, vracíme se do hry, vracíme se do hry, to je dobré. Já už prostě, víš co, už to nechci nechávat náhodě. Mohl se mnou pushnout, abys měl to, abys měl XP. Ne, vem si je sám. To je ten dobré. Mít. Já rozjedu support itemy, nebudu invadovat, budu jenom farmit, gangovat přes Fira, stavět na tank. Dobre. Shenmia, ale šel do báze, docela najisto. Vyhráváš to? Koukám. Má to docela dobře, jak tak koukám. Jako, držím se, no. Vracíme se, no, jak říkal Moze. Jednu Ward of Ridy nemůžeš. Sorry, řekl pozdě. Ten má ninja táby. Ten blue tam není, viď? Není, sebrala ho. Nepoužil jsem nic krom tý v ultiny, za 40 mám ignite a mám já flash. Já jsem použil všechno. V momentě, já ho bez blue buffu nemůžu zastavit od farmy. Já vím, promiň, ale... Je dobrý, já to jenom říkám. Bacha, teď plně strašně... Hej, Berlinka se hýbe. Oni jdou na mid, bacha. Já oni dávají draka, ne? Jo, jdou na draka. Tady to. Oni jdou mid, běžte back, tady jsou. Nechoďte tam. Máš vardy u sebe? Mám. Hoď ti tady jenom. Můžou být tady, no. Vidíme něco u draka. Oni můžou dávat draka, my si jich ani nevšimneme, jako. Tak oni jsou tady. Nedavej. Jo, jsou tam. Jo. Čen má. Můžeme zastavit, podle mě. Já pro... Můžete tam dát nějakou vardu, já to zkusím spavit. Já to napoukoval, ne? Už jsou napoukovaní. Mám ho. Fight, můžem? Nebo back? Ne, back. Back. Shen má malo HP. Chris, běž. Double kill. Nice. Good job. Tam mám triple kill na tom. Ty máš je draka? Nice. Jo, jsem ho smitnul. Good job. A hra je naše. Nice. Tak ty seš na tom na topu? No tak... Oni, Shivana má strašně low, já pushnu mid. Můžu pushnout mid? Jdeme. No jako asi ono, ale moc se mi to nehodí popravdě. Tak já ho nepušnu. All systems charged. Když pak budu moc otevřenej genku. No tak napušuj to, ale na co nejméně healthu Freeze. Ať to pak může prostě sebrat kdykoliv chce. OMG, to je hrozné. Ty jsi tam dobře poslal toho Shena
plus třetinu jo, HP. No. Jsem ho pak zabil a dostal double kill. To je easy. Oh, a rychle potřebuji nějaký jít. Bych mi to mohl potahat. Bacha, dávej si pozor na toho Kennena v tom teamfightu. Já jsem mu dal exhaust. Ten Kennen je strašně squishy, ale teďka, zatím. Víš? Mám multifreeze, jo. Okej, okay, hej, já nemám nic, teďka jsem použil všechno. Jak je na tom Zira, použil mám exhaust. Ultimate, je to zabitelné, Aime. Já nemám učko teďka, já jsem ho používal v tom fightu. Mám až za 30. Jsem red. Zira, když půjdu přes řeku? Ne. Je vůbec něco zabitelného tady? Jako na botu, až přijdu na bot, tak jo. Já take red buff a uvidíme se na botu. Musím dát bacha na ten náš blue buff, já bych to fakt potřeboval. Bacha, kazme, tě nerozjedou. Já vím. Ten bude teďka někdy no, tak já nemůžu... Kennen. On je squishy, on je hodně squishy, ale... Vardu jenom. All systems charged. Dal jsem si Vardu na červenou, kvůli tomu radši. Je tam ten red buff, je tam teda blue buff. Ten už asi dává. Možná Vard. Jestli ho má na timer, tak už ho možná dává. Jako Ševně pro následuje. Šivana tam. Jo, Šivana tam bude někde. Jo, je tam. Můžem? Kennen už je. Sorry, já jsem se o to. Dívej, kolik dávám kvěčky, vidíš to, kam utíkejte. Já dávám úplně nehorázné šlehy. Uteč, uteč. Já utíkám. Já utíkám, já utíkám, já jsem v pohodě, Máme za to Shivani na redbuff, mám. Když to nemyslnu... Já Oracle. Kazmi, back. Neměla. Good job. Velice dobře. Já dávám strašný damage už. Nemají ten blue buff, nemají. Ale počkej, ne, Kennen to nechal být. Já dám Vars. Super, jdem pro něj, tak z toho jsme vytěžili úplně maximum teďka teda. Jsem poslal i bot linku do báze. Nice. A já jsem myslel ulti, to je škoda. Naše, pojďte. Jo, no, tak kdyby strefil, tak máme double kill. Dej si bloky nejdřív. Okej. Já mu nechci nechávat ten tavr ještě. Hej, Kennen jde tady. Vůbec, no. Prizu, jo, půjde vám. Teď je u Wrightu, řekl bych, že jenom farmí, ale... Já si taky myslím, že jenom. Jenom stejně do báze, to je dobrý. To je ještě, že není tady, já už jsem se lekl, Kazmi. Well played. Otáčíme úplně. Oni jsou teďko na... Na botu mi začali... Bacha, Shivana. Ještě, že tam tu Vardu mám, ty vole. Oni to jen čekovali. Oni začali dělat crazy věci, no. Po tom triple killu. Ulti až zapade. Taky, za minutu a půl. Na tom botu jsou killable, úplně easy. Já jsem tak strašně silnější než oni, že... No, tak můžu jít lightning jenom vystrašit, popřípadně naflashovat. Shivana to možná furt já víš, hitně mě to. Shen bude mít ult. Ty už mě nehituj. Padneš to, Kazmus. Prostě dívej, jestli trefím Qčko, tak kolik dostane? Já mám exhaust, takže... Takže to napušovat, ale Shen bude mít ult, počítejte s tou Shenou. Ano, počítáme. Počkejte na ulti, já mám za 20 sekund, fakt. Okej. Kde je ping? Shivana na midu. Well, on mi instakilnul Vard. Bacha na tom midu. Za 10 sekund. Mia bot, jo, oni šli někam pryč. Aha, dobrý, jsou tady. A pušuj to ještě. Je tady Varda. Furt Mia Shen. Tady ne, ale tady jo. Mám ulti. Ne, tam je naspátek, Shen je naspátek. Dragon timer. Oni ví, kámo, oni ví o tobě. 17. 100% o tobě ví. Shivana, oh, fuck. Může tam jít ty Kennen, běžím tam taky. Není teďka někdy Drake? Za minutu až. Máš flash? Jenom. Je jich modrá. Já jsem dead, utíkejme. Shen nemá ult. Jdou ti tam. Tak pojďte. Já tam nemůžu. Shen tam být nemůže. Pojďte. Já tam jsou. Jdem. Ty vole, kde ale říkám, ale... že tam nemůžu, ty vole, když to... Bekujte. My nemůžeme přes Tauru, ty vole. Byli jsme 3-2, jste to mohli přes řeku, ne? Proč ne? Nestíháme. Jako v momentě, kdy mi zmizí, tak to pak nestíháme. Relax, Shivana. Je tady Shivana, můžeme zavřít. Pojďte. Já jdu tudy. Oni ví. MFD. No, ale je furt tady někde. Hele. Bacha, Kennen tam jde. Bekujte, jestli můžete. To byl kousek. Holy fuck, ty ulti si šetří, Kazmi. Zhegl ten dragon, 14.04. Teďkom tam je.
Dva, já už tam běžím. Já musím do báze zrovna. Tady byl Kanan. Můžeme zastavit, když já tam budu? Koševana je v bázi. Protože oni to nerozjedou bez smite. A vy taky nemáte smite, jako patrně. Já tady dávám jenom cover. Ale tyhle ten top lane, jako ten Shen přijde. Já nevím, jestli je to worth it. Mám ti tam hodit ulty na top lane. Jo. Za 10 sekund, ale. No nechám ho portnout. Nechal. Fuck. Ale je v bázi. Je v bázi, tak rozjeďte draka. Jsem tady s Volternou. Ne, ta top lane není worth it na ulty moje. Do toho team fight budu potřebovat. Jako Kennen je bázi. Go. Kennenovi dám exhaust, jo? S tím počítejte. Jo. Tam ještě nejsem. Pokujte. Máně draka. Škoda to jo. Můžem. Nice. Nice. Nemůžem barona? Můžem barona. Ne. Neriskujte. Můžem, jako můžem. Je na botu. To je free, baron. Ještě mi turret. To ser. Vole. Ale hrozně mi naloží. Nemám to. Já už tam jdu. Nemám ale smite, jo, dával jsem mu draka. Moc to viděl. Já to viděl. Padá rychle. Jsem tady. Nádhera, ta. V momentě, kdy je zastrašíme do takového území, tak já s Kazmičem dáme sweet. Někdo je furt bot rychle. Furt bot pushen. Za 13 mám ulty, ale to ona pushne. Ona paket. Teďka si koupíme i ten úplně luxusní. No ani ne, jenom botu. Máš Aegis? Nemám ještě, já jsem strašně pozadu. Já ho postavím teď. Teda teď už jsem ji dohnal asi jo. Jo, už jsem přední dokonce. Ale fakt mě to strašně ublížilo, vůbec nevíte jak to jo. To bylo takový... deprimující prostě být úplně bez jungle. Pojďte na mid, oni to možná pošlou. Jo, je tam red buff Freezy. Nevím, možná mě ho zebral Miss Fortuna. Dobrý, je tady. Já jsem na top lane, ne? Až byl tam, ne? Blue buff. Vyžrali nám vrejty. Můžeš Nocturne přijít Nocturne top lane, ať zničíme turret? Samozřejmě. Kennen, fokusněte Kennena, on je tak strašně squishy, že dostane IKáčku. Však jo. Já jsem natankovaný. A jsou třetí exhaust na něj, když tak. Můžu take, nebo dar? Hej, dáme druhou věž. Jo, běžíme. Ona furt na botu, hej! Base race. Lol. In here. Please. Dive, vole. Bloody ice. Ne, chillac. Je to finál. Ulti. Má draka, odletí, to bylo zbytečné. Pojďte tu red. Bacha. Vole. You serious? Vole, shut up. Mám to pod kontrolou. Můžem furt, že ještě? Já mám furt ulti, že? Shen má ultimate, opatrně. Bacha, jo, zase opatrně, tady si jo. Můžeme na mid pomalu přejít? Bacha na Kennena tady jo. No, s flash ne. To je když strefil ten charm, tak tam letím, vole. Jak nikdy. Ale jo, ti tady? Ti jsou úplně... Kennen, normálně. Kennen. Shivana. Nice, go. Go, furt pokračujte. A back, snapy už back. Dobré. Můžem furt. Zabil jsem Miss Fortunu, můžem dál. Má jenom support. Já jsem ji zabil Redken. A jim tankuje. Finish, já tohle můžem finish, no. Ne. Okay, ale Freeze hodil hrozný toho. Vole, já mám bloody ice. I kill everything ice, tyjo. Dáme věž a back si. Dobrý, back, fuck it. Bay life. Ty vole, nenechám otýct na nějaký drobek, který umíme, vole. Bay life, vole, bay life.
Myslím, že už jsme si vybrali tady tu hru, ty vole, doufám. Ty vole, ten začátek, to bylo tak terrible. Já, no. Bylo to 0337. A pak jsme, jo. A to dobře jen 3 kg a my 19. Mám Aegis. Tak mědlo, jo? Hlavně oni jsou strašně špatní, mě přijde, ale pár. Napošuj co nejvíc tu wave, ale tak jenom dvě vlny a potom k nám na mě teda Freezy. Jo. To na ty levely, už je dost. Ne, jako já bych... Ale ty seš můj kamaráde. Běžím tam. Ten je jasnej, ty vole. Nice. Ten je jasnej. Ty seš můj. Ten je můj kámo. Tak není. Hele, Šivana. Tož. Miss Fortuna zas farmí na to. Hele, Šivana jsem si... Pojďte mít. Má fit. Ona má ultimate. Vole, ona furt farmí na tom puta, vyskočil. Třeba tě nefarmí. Ale byla na botu. Tak vole. Hraje to do late už, jo? Počkej, ale my máme ten late kom. Myslíš s tím kvadra Phantom Dancerem, co staví, nebo co? No. Ta jede na globální goldy, podle mě. Na objektivy. Tak asi finish, no, nebo, já nevím. Můžem vůbec, ne? Asi já, co? Jo, můžem, pojďte to už. Au. Flash já jsem smolený. Tak to byl gozupý tohle. Mám stun na něm. Já tankuju, věš. Dobrý, už ne. Finish, prostě finish. Protočím do nich, go. Oh, já jsem dal fear na katapult, to můj bože. Nice. Bum. Double kill. GG, well played. Nice, good job. Výborný teamfight. Ten u draka, tyjo. Nice. Já myslím, že nás dost pomohlo to, jak jsem šel ten gank na ten bot, protože pak začal snowballit. Taky, že ten Kenan vůbec to nevěřil, že měl 3-0. Jo no. Tak hlavně prohrál strašně bad. On jakoby celkem dobře farmil. A to bylo k ničemu. A stejně se byl před ním. Nem přišli jak 2000 elo hrát. Byli. Tak to já jsem taky, že jo. Protože jsme si nezahrali tu Katarinu. Ty vole, každá hra, man, chápeš to? Já snad tady na tom účtu budu hrát všechny turné, aby takhle byly freebany, ty vole, Katariny. Jo no. Ty vole. To jsem se zase začátku to... Ty vole, já jsem se tak, vole, já jsem byl tak vystresovaný, že má 3-0, že jsem to tam nafídil na tom botu prostě. Vezno. Vole, ale jak jsme to tam derpli, vole. Ty vole... Já jsem dostal tak spokajtováno. Moze, tam jsme měli všichni do jednoho. Ale co jsi chtěl po mně, já mám level 1, ty vole. Já vím, ale hraje tak špatně, ty jo, když má... Ale ne, říkám jenom, že jsme měli všichni do jednoho, že jsme každý zabíjeli jednoho. A tak jako, Kenan je na mindu, že jo, ty seš na bitu, na botu, to vůbec jako tvoji hru neovlivnilo. Ne, to by tě nemělo ovlivňovat. Taky přece jenom, bylo to finále. Jako výmluva, když to nafídíš, ty vole. Svíc to na Kenana, co dostal 3 killy na topu, tyjo, teda u naší Blue, to je takový, víš co. No tak, naštěstí jsme to, že ho vrátili. Nemáte link někdo na ten anglický stream? Ne. Ale vedem o 10k v 22. minutě. Jo, já to čtu ten chat. Ale já dávám takový pecky prostě s těma novýma runama na tom Ezreelovi. Že já tady dám za chvíli úplně epický fear na katapult, to je vole, já nevím jak se mi podařilo přes to... Nebylo to National ESL? Pojďte to někdo na Skype ten. Jednička nebo dvojka? Já teda pouštím u bále takový. Jo, ono bojka. To skončí, protože já mám taky 3 minutový delay. No už, to je over. Teďka ten, tam je BOOM! BOOM! BOOM!
bylo dobrý hit, no. Bylo krásně mezi ně, že kdyby se kdyby uhli, tak... Tak jo, dík za hru a čus. Čau, čau. Čau, čau. To je už půlnoc, sakra, ještě že jsme jim dali takový stomp 24 minutový, jinak bych zítra byl mrtvej, to jo. Nejsem zvyklý vůbec. Kazmi, no? Kdy můžeš do herny? Nebo... Já jsem v úterý doma. Úterý jsi doma, on má zase tak lichý, ne? Ty máš lichý zase, Kazmi. Nebo zase máš v pondělí úterý volno. Já budu jen ve středu v Brně, nic víc. Ty jsi v pondělí i úterý? Jo. OK, tak se ještě domluvíme na Skypeu, ale předběžně teda pondělí practice. OK. OK? OK. Jo. Tak jo, peace. Čau, čau. Čus. Já to tež vypínám. Jo, yeah, tak čau. Čau, čau. Tak čest, good job. Čau, čau. Ahoj. VP, snapy. Čau. Good job. Čau, čau. Disconnected. Blesky. Chtělo by to blesky. Ne, dneska díky za, všem za sledování, tyjo. Od rána až do večera. Úplně. Bylo to fakt crazy. Ale nicméně zahráli jsme fakt parádně. A GG well played, no. Jsme první. Že si nemůžu nic... Víc si nemůžu přát zatím. Že vám zodpovím pár otázek a pustím pár reklam. Díky. Dík za sledování streamu. Ještě jednou. Jdu si zapařit gladiátora. A pak sprcha. Good night. Good night, guys. Good night.
Dík za sledování.